už toho moc na práci nezbývá, jen se uvolnit a přežvikovat píci. Jen rozpustilé mládě si nemůže pomoci, doráží na svého bratrance jako otravný hmyz. Zuby fungují jako skvělá plácačka na mouchy. Tenhle maličký spokojeně sedí vedle své matky a čeká na západ slunce. Se silnými rodinnými pouty a spoustou trávy k přežvikování je život sladký. Nad africkými pláněmi se slunce pomalu blíží k horizontu. Nyní, když je trochu chladněji,